Dobré nedělní ráno. Nacházíme se v Horažďovicích. Je minus 9 stupňů. Já stojím na vrcholu našeho fermentoru Jambi, který vám za chvíli ukážu. A chci vám mimo jiné ukázat naše moduly. Ten, který vidíte v pozadí, je modul číslo 1 předpřípravy, kde se připravuje vstupní substrát. Tento modul, na kterém stojím, je modul číslo 2 fermentor, včetně míchacího systému KUN. V pozadí je vidět technický modul s kogenerační jednotkou. Tady je takzvaný ušťavňovač, modul číslo 4, kde se separuje digestát na fogát a na suchou složku. Teplota fermentoru je 49,5 stupně i při teplotě minus 9 stupňů, což dokazuje, že technologie BERT funguje. Takto, řekněme, pro Čechy v extrémních podmínkách.